kdysi tři bratři, kteří spolu jednou kráčeli po osamělé cestě za soumraku. Po nějaké době došli bratři k řece příliš nebezpečné na to, aby ji přeplavali. Byli ale zběhlí v umění čar a kouzel, jen mávli hůlkami a postavili most. Než po něm však stačili přejít, postavila se jim do cesty osoba zahalená v kápi. Byla to smrt a připadala si podvedená. Podvedená, protože většina poutníků se v řece utopila. Smrt byla prohnaná. Na oko třem bratrům poblahopřála a prohlásila, že si za své umění uniknout jejím nástrahám každý z nich vysloužil odměnu. Nejstarší požádal o hůlku mocnější než kterákoliv jiná. Smrt mu tedy vytvořila hůlku z opodál stojícího bezového keře. Druhý bratr si usmyslel pokořit smrt ještě víc a požádal ji o schopnost přivolávat zemřelé z hrobu. Smrt sebrala kámen z řeky a podala mu ho. Nakonec se smrt obrátila k třetímu z bratří. Byl nejskromnější z nich, smrti nedůvěřoval. Požádal ji, aby mu umožnila opustit místo setkání, aniž by mohl být sledován. A smrt mu velice neochotně věnovala svůj neviditelný plášť. Nejstarší putoval do vzdálené vesnice, kde s pomocí bezové hůlky zabil čaroděje, s nímž se kdysi nepohodl. Opilý mocí, kterou mu bezová hůlka dávala, se chvástal svou neporazitelností. Ještě téže noci mu hůlku ukradl jiný kouzelník a pro jistotu mu podřízl hrdlo. A tak se smrt zmocnila prvního z bratří. Druhý bratr zatím přišel domů, vytáhl kámen a třikrát jim otočil. K jeho radosti se před ním objevila dívka, s níž se kdysi doufal oženit, leč v přemladém věku zemřela. Brzy však začala být smutná a chladná, protože nepatřila do světa smrtelníků. Šílený beznadějnou touhou stáhl na sebe ruku, aby mohl být skutečně s ní. A tak se smrt zmocnila druhého z nich. Dlouhá léta pátrala smrt i po třetím z bratří, leč nikdy ho nevypátrala. Teprve když dosáhl úctyhodného věku, svlékl si konečně nejmladší bratr neviditelný plášť a předal ho synovi. Poté se pozdravil se smrtí jako se starou známou a coby rovnocenný poutník s ní odešel.